Čau, čau. Já popravdě ani nevím, jak začít tady to video. Tady to je asi poslední a první video takový na tady tom YouTube. Ale ty vole, můj rok 2022 v kostce byl takovej docela kurva divný a šílený, ok? Prostě v roce 2022, 12.01. jsem dal svých prvních 2000 odběratelů a byl jsem ty vole fakt šťastný. A řekl jsem si, že hej, Toku, pokud chceš uspět, tak budeš muset zabrat. Objevil jsem tak trošku sílu TikToku, kde jsem začal vydávat videa a ten YouTube začal trošku více růst. Což jsem byl na začátku docela happy. A v té době jsem se hlavně rozešel s mojí rok přítelkyní, OK. Takže by to dalo jako trošku větší motivaci, trošku zabrat na tom YouTube, OK. Tak jako ta motivace byla, jako chápu, se kurevsky velká, tak jsem začal streamovat, editovat prostě častěji, nahrávat, vole, prostě tam strih, chápu, se dělat soutěže a teda, je to kurňa hodně, okej. Okay. Ani nevíte, kolikrát jsem toho chtěl vzdát, ty vole, a bylo to prostě napínavý, ty vole, vždycky, hej, jsem měl nervy, když jako se něco nepovedl, nebo tak. Ale nevzdal jsem to. Řekl jsem si, že pokud budu chtít uspět, tak budu muset dát své maximum, ještě nebo ne. Kdyby nebylo pár mých kamarádů, jsem velice rád, že byli ty vole celý rok se mnou, tak tady ten YouTube by skončil úplně mrtvej. Tak jsem se o to obul, začal jsem a slíbil jsem si, že do konce roku dám 5K subů. A světě div se, máme přesně 5600 subů, když nahrám tady to video. A chtěl bych vám za tady to magické číslo poděkovat. A děkuji všem svým fans, kteří zůstali přes tady ten rok. Doufám, že příští rok to rozjebeme ještě trošku větším prostě stylem. A taky děkuji všem moderátorům, například Martinovi, Davidovi, kteří jsou pro mě jako moje rodina, Dominikovi, Rexovi a každému fanouškovi, který přišel na stream, i když moje nálada nebyla nejlepší. Chci vám jenom říct, že v roce 2023 vydám sebe dalších 100%, nesklamu vás, okej? Okay? Takže nezapomeňte podporovat i ten YouTube, nezapomeňte lajkovat, odebírat, šerovat a profesně parárme. Mějte se.